Vasil. Kozák. Smějte se tam. Stáli. To číslečku je klučí. Žigant. A pes. On se právě s tou, on měl tu Dyba si neznáš, že jo, on je znám dobře, ona je v Německu, teďka pracuje hodně, víš, a on tam jezdil za jíma sestrama. A dvojčata sestry, víš, on si 8 let mladší. No tak, mě by se to taky líbilo, že? Však Majka má taky segru, 21 let, možná jenom taky segru. Vidíš to, já jsem to říkal. Sedíte k nám? Manfred. Tam je to rezervovaný, tam se nesedíte. Ale má mobil, zavolej Matesovi. Zavolej Matesovi. Zvaný Mani. Sedí. To je ten, co má Český horách. No, pro toho je to rezervačka. Jo, manželka. Manželka Mansfelda. Ne, v žádném případě. Ještě ne? Laco se baví. On si mě nechce vzít, víš? Aha. To je mě rozjebej, teda. Všichni drže, jako nikdy nespadne. Tady, jakou si Figy vybírá společnou rozpověď. Já jsem vytáhl, viděl jsem Vasila a bez prše. Ty se nevím, to pěšný ruky. Pozrite sa. Fotografie. A tu nám takto, tak tam sa zdvíhá Engela. Engela. Tam byla celá gůzka a tam bylo vidět, on se viděl 3 metry před sebe. Protože tam ani vás nezvedná a ono. Já si zvedne a on nedivný. Blížší ho neku. Jo, když můžou vykrát ten hokej, to hokej, to vykrát, že ho byli žádné. Velké združení křížů. Tak přijde kvíťová manželka. Jo. Já si myslím. Jirka tady je taky. Já mi Nemůžeme pít. Já jsem si nemohla, to bylo to. Ty jsi volala holka, ne? Já bych si je vypila z Káňova, kdy dneska. My jsme jeli spolu, my v 11. Já jsem to se viděla. Říkám, že asi třeba jen dřív, jo? Oni jdou, já nevím. tak možná Ale oni mají odpolední vlastně. Nesmíte. Musíš pořád pít to pivo. Nacházíme se na Trnavské ulici a toto je směr do centra. Malinko se budeme otáčet. To je hospoda, kde se konal v roce 1978 pohřeb 13. barona. Dalšíme se směr, kde se nachází věznice a vojenské gymnázium. Kde jsme se sešli. To jsou Šermový kasárna, začátek vojenského gymnázia. Vjezd do sadu. Trnovská ulice.
Věznice. Pod celým kontraktem. Tam jsem bydlel. Zde začínají Vajdovy kasárna, tam jsme chodili do školy a posléze ubytování od 3. ročníku. Popíš majora Tomáčka. Ne. Takže se sází. Vajdovy kasárna. Kterýma jsme vycházeli na sídliště a pokračovali. Raz, dva, raz, dva, raz, Věčná sláva hrdinům. Hrdina Filgas ve Vajdových kasárnách. Bývala bevečárna. Tady jsme bydleli. Nástup roty, pátečety, na snídani, obědy, večeře, rozkaz. Bývalý Bílý dům, neboli velení školy. Tady potom to se lezlo tam, skočilo se na chodbu a z chodby se slezlo dolů, aby se dole, když na nás čekali, tak jsme přišli, jako že jsme byli u někoho na pokoji, na vrchu a šli jsme, tam dalo se jít na pokoji, jenže oni věděli, že tam nejsme na pokoji. Jo. Později jsme měli echo na terasu, z terasy na chodbu nebo na ty pokoje, kde byla 4. četa. No, a přes tu chodbu se sešlo dolů, kde jsme potom doložili, že jsme byli u kámoše na pokoji na jiné četě. To je všechno. A to tu je. Ale já tu nejsem na to, abys mě tady jako legendu točil. Vadí. Agitační tabule stále stojí. Na takzvaném Buzerplace. Tady je Buzerplac. Tímto směrem jsme chodili naproti do jídelny. Tady jsme chodili do školy. Jsme stále na stejném Buzerplacu takzvaném. Do těchto budov jsme se chodili učit. A místo značek pro parkování byly značky Spartakiádní. Kostelní Josef Novák. Zde se skládalo uhlí do kotelní.
tělocvična. Ošetřovna. Útočiště před rozcvičkama. Zde jsme běhávali kilometr. Jídelna. Ještě bude. Tady byla dráha, tady jsme běhali 60 nebo 100. Tady to bylo. Tak to muselo i v těchto místech do skočiště pro skok daleko. Tady kolem těch drát, nebo z těch drát. Tady jsme chodili posilovat na ty. A že byla jenom ta, co je vyšší. Ta stávající, to bylo přistavené. Tam, kde jsou postavené auta, tam bylo fotbalové hřiště. To se nedá ani teďka filmovat, je to úplně předělané. My vás 2 dní hledám, já jsem se 2 dní opaloval, jsem musel, to neřekl. Člověk to, no vidíš to. Člověk pak řekne i jo, to, co cítí přesně a i to, co by do kamery neřekl. No, Tady to samozřejmě nebylo. Tady byl normálně kinosál a posilovna. No, a ten autobus parkoval tady, anebo opatroníč. A buď tady, nebo opatroníč byly taky ty motorky, kde to tam vedl. Hrulich se jmenoval, kapitán Hrulich. Si vzpomínám, to se ti bude hodit potom do toho. Jinak to asi bylo něco jako rodka, nějací ti technici, co tady zpravovali nějaký ty. Tady se běhal kilometr. Tady jsme málem zvraceli. Empire, na kterém on se dával, vždycky jsme hrávali. To je za tím fotbalovým hřištěm. Tam je ta střelnice. Radši. Když učitelé, kteří měli svůj manšaft hrát, tak posluchači jsme si tu sedli a jsme se na ně dívali, jak hrajou. A po vás to buď pískal, nebo jich dával, tak tady byla dobrá jako čurina. Tam pasácká jídelna. VZka. VZka, asi vojenská závodní kuchyně, nebo něco takového, to se přesně neví. A tam chodí důstojníci a občané na jídla. Ale Střelnice. jsou tunely, kde se střílelo, nebo byly zavítenci, nebo zakrytí ještě. Malorážkový zbraň.
se dávali terče, spustili a tam se stříhalo. Tady je řetěz, ale nevím, se špinil. Na to se dávaly terče, dolů se stahovaly a prostředami se vytahovaly nahoru pomocí kliky. A pak jsme se přesunuli do druhé hospody. Oblíbená hospoda, tam jsme chodili na výškání. Chci vidět. A hledá, doufám, jo, ptá se. Pamatizoval, jsme ve filmu, tak... Poslouchej, ty mě nekameru, když to ukážeš mojím dětskám a mojí. Vypadá, že bys měl absťák. Jo. Mám prostě časopis, to dělám sám, když to potřebuju. Kdo ne? No. Vidíš to. Na kytaru rád jsem ho neviděla, a ty druhé si slibuje, ale jenom slibuje. Tady jsme ukazovali s Pigdýma, s kamarádama v jedné hospodě, jako to byla sranda. Co do toho pleteš mě zase? Že ty to začal. Jsi ukazoval, no já jsem začal, neukázal. To bylo na toho právě chtěl učit. Ne. Nekamarádi si řekli. A ty další spíš, vlastně ne, tady jsou všechny, dobrý, nemusíš. Tady to je prázdné, stejně. Když se narodila holčička, začala později, vysadila modří. To nejde. Když se tam někdo plešaté, a to je sálik blokem. Když si to uděláš doma pořádně, to... Matky a milenky všude stali. Synové zemřeli, se stali. Ženy pak vstoupily do prázdných loží. Z letních postoupily veškerný. Švarkový náramky jak smluvače.